Miroslav Štverák, Idrány Gym. Prievidza pod trenérem Vlado Idránym a proti němu návrat do ringu po letech Alois Škeřík, trenérská duše Iron Fighters ve 30 letech vrací, aby rozšířil bilanci svých 5 profi zápasů s bilancí 4-1. Na druhé straně Štverák 16-2, žádný nazdárek, 191 cm, o 6 let mladší, o 8 cm větší než Keřík. Petr Kareš tam v bílém tričku vpravo, v červeném rohu, v roli trenéra, no a Škeřík výjimečně v roli zápasníka. Který začíná tedy velmi neortodoxním stylem. Pokus o otočku. Říká hodně, řekněme, pohybů do stran, náznaků a tak dál. Ale zatím žádný úder. Tak myslím, že Miro Štverák se s takovýmhle stylem proti sobě ještě nesetkal. Je to samozřejmě nepříjemné, protože to je extrémně nečitelné. Škeřík s rukama dole. Člověk si na to musí nějakou dobu zvykat a najít si proti tomu svůj způsob boje. Teď opět pokus o otočku. Tak, tady si Škeřík řekl o chvíli vyskákání. Třeba tam byl úder pod pás. Ale takhle z prvního kola. Lojze Škeříka, Věro Štverák, který dříve hostovi, slovenský zástupce Idrány Gymu. Tak tady ještě jednou vidíme ty zajímavé momenty. Věro Štverák pod taktovkou Vlado Idrányho, to je pan trenér stojící vevnitř ringu. Mistr světa profesionálů z roku 2010 a mistr Evropy z roku 2009, asociace VKA. Jsem zvědav, co Vlado Idrány poradí svému svěřenci. Vítěz Tatněv, který se tento turnaj se začne od 17. ledna představovat také na české scéně, což je velmi zajímavé, v Praze ve Slovanském domě se uskuteční první z turnéu Tatněv z kvalifikačních pyramid. Teď tedy druhé kolo. Točka Škeřík se stihnul pod ní ponořit. Připrav
zachycení úderu, což samozřejmě nesmí být. Takže Škařík tam byl upozorněn. No a začíná se prosazovat trošku Miroslav Štverák. Jakmile se to takhle na chvíli ustájí, tak především ty low kicky trefují a píšou body. Hezká otočka, trefená na kraj žeber. Ale evidentně Štverákovi nevzala to, co vzít měla, tedy dech. Ale poslala je do počítání. Znovu dobrý low kick. Ty tam začínají hodně padat. Ty low kicky jsou pro Štveráka důležité, protože Škeříka zpomalí. Znovu tam byla zachycená noha ještě jednou a znovu. Tak teď si myslím, že ringový asi bude mít nakonec ani ne promluvu se Škeříkem. A už se nám ta noha trošku láme. Ale koneckonců, dámy a pánové, po skončení tohoto duelu bych poprosil do ringu zástupce společnosti Nisa Credit pana Michala Růžičku, aby předal cenu pro vítěze a poraženého. Jinak hlavními partnery jsou tady Job, Emily Berner, Seviany, Pešta Recyklace, Ouzo Transport, El Tomas. Není moc co ukázat zatím z toho zápasu. Samozřejmě ten low kick ve spolném záběru není žádná extra technika, která by nějak vyzněla, ale je to zatím nejvýraznější záležitost, kterou si myslím, že Miroslav Štverák v pohodě získal to druhé kolo. A Aloj Škeřík musí předvést i něco dopředu, což se zatím tady vůbec nedaří. Diváci by mu určitě přáli. Tohle úplně Štverákovi vlastně stačí. Krásně teď zvednul konečně taky tu jednu nohu na high kick a Škeřík měl trošku štěstí, že ten kop byl o pár centimetrů kratší, tak se mu prošel po hlavě. A znovu jenom pokus o otočku. Štverák je ještě docela hodný na Škeříka s tím, že neútočí tím, jak se tam Aloj pořád otáčí a tak dále, tak by samozřejmě mohl. A znovu dobrý low kick. Možná to nevypadá, ale to je přesně to, že těmi low kicky opravdu sebral Štverák Škeříkovi ten pohyb. No a samozřejmě vlastně zápasové praxe toho začíná mít Aloj poměrně dost, pak přicházejí dobré kolena na kraj žeber. A ještě jedno. Thank you.
Hezká kombinace štveráka. A dámy a pánové, má tady po zápase bude Luza Škrtíka, bude štverák, druhý zápas na Nightmare Warriors. Tady se můžeme podívat asi na ten nejhezčí úder, který štverák vytáhnul. Myslím, že je naprosto jasné, kam bude směřovat vítězství. Miroslav Štverák jednoznačně vítězí v tomto zápase na body. Ale Aleš Keřík si to alespoň po třech letech vyzkoušel, uvidíme, jak to půjde dál.